Venula Živencová si poradila v prvním kole kvalifikace na ITF v Bratislavě s mladou Slovenkou Romanou Čišovskou po setech 6-3, 6-4. Venulo, gratulace k postupu dalšího kola. Jak jste viděla to utkání dalšího kola? Tak pro mě to byl první zápas v hale na tvrdém povrchu po dost dlouhé době. Takže trénovala jsem týden, takže jsem se ještě trošku zvykala a i minulý rok jsem tady na centru měla trošku problémy. A soupeřka si myslím kvalitní jako nadějná mladá. A já si myslím, že jsem ten zápas zvládla, no. Že to nebyl nějak extra velký výkon. No. Ten úvod toho prvního se to byl poměrně divoký. No. Se soupeřku jste se tam breakovali až do stavu 3-2. Já měla malé procento prvního servisu a byla jsem taková dost nervózní, takže jsem se musela nějak rozpodávat. Pak jsem si vyhrála konečně servis za stavu 3-2 na 4-2. A myslím si, že od té doby už jsem se nějak sklidnila a bylo to lepší mnohem. Jak jste říkala, trochu jste se tam rozpodávala, vlastně ve dvou gamech se realizovali 4 esa, což vám do té doby nepovedlo. Tak ta koncovka byla hodně o servisu? Myslím si, že jo. Myslím si, že jo, že jsem začala jí podávat, ale taky jsem se prostě rozehrála víc, nějak jsem zjistila, co hrát a myslím si, že to bylo v pohodě. Ve druhém setu to vlastně bylo o dvou brejcích. Tak co si myslíte, že tam rozhodovalo? Já jsem hnedka první game vyhrála jednoduše hrozně, pak jsem to trošičku podcenila a myslím si, že kdybych chytla ten začátek, že bych vyhrála i ten druhý game, tak by ten průběh mohl být snažší, no, ale nikdy nevíte, prostě jsem to podcenila ten začátek a pak tam přišly nějaké nevynucené chyby, hlavně ona teda se snažila hrát aktivně a byla taková šikovná, jako padaly to tam, tak to někdy bylo těžké, no. Super, jste bylo pouze 14 let. Překvapila vás něčím? Tak já jsem na rozehrávce ráno jsem potkala trenéra, který ji znal, takže mi řekl, že vlastně je šikovná. Já jsem vůbec nevěděla, o koho jde, ale věděla jsem, že pokud dostala volnou kartu, já nevím, jestli dostala volnou kartu, tak a dostala do kvalifikace, takže bude určitě šikovná, když je takhle mladá. Takže jsem očekávala, že bude bojovat, takže a doufala jsem, že zvítězí zkušenosti teda. Vlastně jste jeden zápas od postupu do hlavní soutěže. No. Tak brala byste to jako úspěch nebo pomýšlíte ještě na větší cíle? Já jako postup z kvalifikace bych jako ráda bych postoupila z kvalifikace, no. Tak ale jdu zápas od zápasu, já to nějak neberu. Spíš mi záleží na zápasech, jako, jak probíhají a koho porazím nebo s kým prohraju. Od toho se nějak jako odrážím, ne od výsledku na turnaj. Jak se vám hrálo na centrální univerzitě? Velká hala. A říkala jste na druhou stranu, že už jste tady hrála minulý rok, tak... Já jsem tady měla štěstí hrát minulý rok dvakrát proti Slovenkám, oba dva zápasy kvalifikaci. Tak ten centr je trošku pomalejší, tak to je možná příjemnější a je to neskutečně velká zkušenost hrát prostě jako na centru. Dneska jsem to měla ještě o to těžší, že vlastně asi soupeřka byla domácí, takže jí všichni fandili a tak jsem si vyzkoušela něco úplně novýho, no. Vendulo, ještě jednou gratulace a zítra budu držet palce. Děkuju.